Ahoj, jmenuji se Pavlíce a vítám vás u svého dalšího videa ze hry Alex. A v dnešním díle zase budeme pokračovat, kde jsme minule skončili. A doufám, že se posuneme někde v příběhu nebo uděláme nějaké vedlejší mise. A myslím, že od minulého dílu bychom se měli teďka jít s tím vrchním kouzelníkem sejít, takže jdeme za ním tady hnedka. Ragnar se What jmenuje. is your crime? What? I am Warlord Ragnar, patron of this Berserker settlement, while Master Thorold is on pilgrimage. Anyone who commits a crime must answer to me. Emissaries from the other communities also have to speak to me first. So, are you an emissary? Why are you here? Speak. Ptá se nás vlastně, proč jsme tady. A asi mu odpovím, že jsem nikdo, protože ještě ve skutečnosti jsem nikdo a nechceme mu říkat, že jsem od těch Alp vlastně. Ten Defender, jak si protože Defactor, protože já jsem vlastně letěl na začátku v tom letadle, tak jsem byl vlastně s těma Albama. Byl jsem vlastně nějaký průzkumník nebo něco v tom letadle a spadl jsem, takže mu řeči nebudem říkat o tom. A řeknu, že jsme nikdo. I am nobody. Oh, well, you have guts enough to simply stroll in here. So either you are crazy, damn brave, or simply foolish. So you had better think very carefully about your next answer. Again, what exactly do you want here? Tady ptá se, na co tady vlastně chceme a řekněme mu, že chceme nějakou práci. I'm looking for work. You can prove yourself by helping the people of Edan. There is more than enough work to go around. So if you want to be tolerated here, you must follow my rules. These rules are very simple. If you harm the Berserker community, you will pay. If you serve the community, you will receive fair compensation for it. I hope we understand one another. Because if not, you will have to answer to me. Is that clear? Takže vlastně říkal nám, že buď jim pomůžeme, anebo pokud jim pomůžeme, tak dostaneme vlastně za to nějaké rewardy a prostě uznání, a pokud ne, tak budou vlastně proti nám. A jestli tomu rozumím, takže mu odpovím, že on je šéf, takže jsem jakože chci říct, že tomu rozumím. You're the boss. Yes, correct. The quicker you understand that, the better for you. Heed my advice, and you will find the Berserkers to be good hosts. Is there anything else? Takže řekl, že jakože jo, že tady můžeme zůstat a můžeme pro ně asi pracovat. A že jestli chceme ještě něco jakože dál se zeptat. Zeptáme se o... že když jim pomůžeme, že jim pomůžeme. What kind of special tasks would you have for me? Special tasks. Why would you figure? Něco o zvláštních úkolech, co pro mě se ptáme o nějaký zvláštní úkoly. Because I see what's going on here. Is it that obvious that we have some problems here in Goliath? Teď se ptal, jestli je jasný, že tady máme nějaký problém v Goliatu, takže říkám, že je to jako kdyby jasný, že asi jo. Yes, it's apparent. I have to admit I underestimated you. At least you're observant. But it also takes guts to confront me. So you really want to help us out? Yes. There are many things to be done. Our people are dedicated. But we still have supply shortages. Food, medicine, machine parts, and other equipment. There are too few cultivators in the fields. Speak to the people here, and they can tell you where your skills are best used. Earn their trust, and you may earn mine. And if you're planning to join us, then I will have a very special task for you. A lot of people come to me, looking to join us, to climb the ranks. You look like you have ambition. If you earn my trust, you'll go far here. Takže asi v pohodě a vlastně říkal, že vypadám, že mám ambice a že bych to mohl dotáhnout daleko, takže se zeptáme nějakou práci. Že se k ním přidat, zeptáme.
correct? Then listen well. You must have sensed it out there, that things are changing, that something is happening. If we are going to survive and prosper, if we're to stand a chance against the Alves, I need to know what's going on there. That's where you come in. I need information about the other factions. Any information would be useful, but if you could bring me a report from the fort in Tavar, that would be very useful. So, be it the Outlaws, a trip to the Dome City in Abessa, or word from the clerics in Ignodon, I need information. Bring me a report from at least two cities. Takže mám jít do dvou měst a potom mu říct o nich nějaký zprávy a potom asi se posuneme dál. Proč si neposlal jednoho ze svých lidí? Sending a berserker might get the other factions worried, or they simply might not talk to one of us, or worse, talk but lie. You, on the other hand, might get some proper answers. Now, I can give this job to someone else if you would. The journey will have danger. Já trošku přeskáču, protože ty dialogy jsou dlouhé, možná je to nudný, takže. Will you impress me? We don't trust the secrets of our magic. Takže vlastně říkal, že nás tam pošle, že tam nepošle jednoho ze svých lidí, protože by to vypadalo, že berserci mají s jinýma problémy a mohlo by to něco rozpoutat, takže nás tam radši pošle mě, který nepatří k žádné frakci a bude to tak bezpečnější. A to bude asi všechno teďka zatím a už bychom se měli jít teda připravit asi na ten úkol. A já teda půjdu ještě tady nahoru, protože vím, že tady je ten náš kamarád, který byl na začátku. Já teďka, protože jsem to další dobu nehrál, tak jsem zapomněl to jeho jméno, takže jak vylezu nahoru, tak to uvidíme. Omlouvám se, mě tady zazvonil mobil. Energy weapons taken from the clerics? I'd be interested in getting a look at them, if you know how. Takže teďka mě tady říká, že jestli nevím něco o zbraních, o těch energetických, nebo o těch prostě z toho, o těch Alps. A že be careful, buď opatrný. Že bych ho mohl nechat vyloučit, že se na to vůbec ptá, on by to totiž chtěl prodat, to je myslím prodejce nějakej. Teď se ho můžu zeptat, jestli je nějaký prodejce. A teď se ho zeptáme vlastně, co mi za to zaplatí, za ty zbraně, pokud mu je nějaký dám. Ale řekneme mu asi, že to nestojí za riziko, protože mu to nechceme prodávat zatím. Možná příště, až ho potkáme, jestli ho potkáme. Tak a půjdeme dál, protože tady nahoře je právě ten kamarád, se kterým jsme šli na začátku, který nás sem dotáhl. Takže půjdeme za ním a on nám myslím dá nějaký úkol, nebo má teďka nějaký úkol a můžeme mu s tím myslím pomoct. Je tady. Jo, důraz. No, už jsem si vzpomněl. Takže. So, you decided to... Well, I've been given a job by Warlord Ragnar that I think might suit you. Takže řekl nám, že dostal nějakou práci od Ragnara taky a že by mě mohl jakože, jestli bych mu jako nějak nechtěl pomoct. A já mu řeknu, ať mi řekne o té práci. Tell me about the job. Well, the task I had... You see, there was a murder committed just outside... Vražda nějaká. A rather dedicated berserker named Askor was killed. Askor byl zabitý nějaký berserker. No definitive answers as to why he was killed. So Ragnar wants me to follow. A chce, aby vlastně důraz našel toho vraha. Well, I'm having trouble getting answers from people. Maybe an outsider will have more success getting them to. Takže mu řekneme. Ať nám řekne o té oběti. His name was Askor.
He was a warrior, newly promoted from cultivator. Ragnar, he went missing around Mana's Eve 3 months ago. No one. Then one of Ragnar's patrols found Askor's body. It looks they didn't find any. A to bude asi konec, a teď už máme vlastně ten úkol, myslím, měli bychom mít, že mu můžeme s tím pomoct, podíváme se, jestli tady máme, mělo by mi to být tady dole. A nebo ne. Teď nevím, kde to přesně bude. Možná mu vlastně ještě musíme říct, že mu teda pomůžeme. Jo, ještě mu budeme muset asi ještě s tím mluvit a říct mu, že pomůžeme. Jo, I can že si jestli si myslíš, že můžu najít draha. What kind of logic? To be but me but if is this why you I brought řekněme mu, že najdeme vraha. Takže teď jsme dostali úkol a jenom si ho aktivuju, ať ho tady vidíme na mapě a jdeme teda začít tady s tím úkolem. Je to teda vedlejší úkol. Ale protože ono jako kdyby ze začátku těch úkolů, oni ty úkoly, kdybyste chtěli třeba na hlavní misi, tak to nedáte, protože je to hodně těžký. Vlastně tam je složitý, že nemáte prostě brnění, nemáte zbraně, takže vlastně neporazíte ty, který tam máte zabít. Já jsem to právě zkoušel, když jsem to hrál poprvé. Takže musíte dělat vlastně ze začátku takhle ty vedlejší. Does Ragnar think a berserker murdered Askor? Askor was, but if Ragnar's right, then so Ragnar. Takže máme, dostali jsme list těch podezřelých a jestli tam budou mluvit, se ptáme. Tell them you're investigating on. They'll answer your quest. Let me know if you. Ještě se ptáme, kdo jsou podezřelí. A group of people who were out there in the forest at the time of the first. Nějaká skupina lidí, co byla v době vraždy v tom lese. Asi s tím, koho zabili. Takže teď by se nám měli ukázat na mapě a měli bychom, musíme všichni vlastně za všema zajít a ještě ne, ještě musíme mluvit dál. Ještě co chce, aby jsem se jí zeptal. Tak a už ano, už to máme. A teď už jdeme, už můžeme vlastně vidět na mapě, když se podíváme M-ko, tak vidíme vlastně všechny ty, kteří jsou podezřelí a musíme za nima dojít a zeptat se jich na určité otázky. A až to vlastně, až se jich zeptáme, tak vlastně potom se můžeme vrátit semka a nebo přímo za Ragnarem a vlastně vyřešit to. Takže tady v tomhle díle teda bych chtěl asi splnit celou tu misi, snad to stihneme, chtěl bych to být tak asi dneska. Tenhle díl tak půl hodiny, max asi 3/4 hodiny, protože určitě ne hodinu jako ten první, to byl takový jakože otvírací díl, jsem ho chtěl mít hodinovej, ale tohle už bude kratší. Takže dali jsme se k první oběti, což je lovec. Co lovíš? What are you hunting? Whatever I find. You won't catch anyone in Goliath roasting a rot. They're missing good meat. Berserkl byl zabit a jeho tělo bylo nalezeno ve v lese. A berserker was killed. The forest is a dangerous place. Berserker, který byl zabit, se jmenuje Askor, znáš ho? The berserker who was murdered was called Askor. You know Askor, that asshole. Yeah, I knew. I kept out of his way. He kissed Ragnar's ass and treated everyone. Když jsi byl naposledy v lese? When were you last in the fort? I don't know. Not for a year. This is the best area for hunting, and all Goliath cares about is me filling my quota. As long as I send them meat and fur, I can stay out here away from small talk and. Pokaždé lovíš se s lukem? Do you always hunt with a bow? A bow? I'm here to feed berserkers. Jsi neměl rád Askora. You didn't like Askor.
I didn't put myself in a position where I needed to. It'll Sounds like you had a grudge. I think most people... Takže zjistil jsem, že je lovec, ale a že toho Askora neměl moc rád, ale nezabil ho. Protože lovil. Jo, sice jakože nemůžu to ověřit, ale já to vím, protože jsem to hrál. Tady tohle je první misi. Jak jsem říkal, můžeme tady i krást, protože oni si toho nevšimnou. A dá se tady najít dobré věci. Takže když si dáváte bacha, abyste toho neviděli, tak to můžete tady okrást. Pak to prodát a... vydělat si. Iron ore, to se dobře prodá všechno, super. Nějaký hrnky, to taky půjde nějak prodat. Ještě tady něco možná? Asi ne už. Tak půjdeme dál. Sleeping bag, nepotřebujeme se vyspat, sakra, projdi těma dveřma. Tak. Tady víš, tam se dá vylézt, tam vylezem. Ještě. Dáme vyletět. Postupně. A je tam loot. Takže počkáme, až tam to dobije. Tak. Na to dám na první pokus. Práže, jo. Tamhle tím směrem je troll, na toho si ještě nemůžeme dovolit, protože malý level a nemáme brnění a tak. Slabý zbraně. Tak, jsme nahoře. Teď se může najít vlastně víno, se dá prodat nebo vypít a golden nugget. Dá taky prodat, dobře. Jdeme dál. Tak, a jdeme za dalším podezřelým. Snad tady nepotkáme nějaký nepříjemnosti. Raptory nebo něco takového. Jo, raptoři jsou tady dole, ale to utečem. Protože nevím, kolik máme šípů teďka. 11, to je málo. Utíkáme. S těma nemůžeme bojovat ještě. Musí to rozhodně obejít, ale já jsem se rozhodl, že přijdu napřímo, ať to je celé nejrychlejší cesta. Až budeme mít dost čípu, jak budeme s těma raptorama bojovat, protože ustřílíme. Dobrý. Nevím, jestli je to už tady, nebo jestli je to ještě dál, myslím, že ještě dál. Takže tady to jenom obejdeme, je to tady, přímo. Tak. Dopak je tady. Who are you? What are you doing? Vypadáš nervózně. You seem nervous. Yeah. Which are you? That, but... Tell me. Víš, že našli Askorovo tělo? Do you... I'm guessing... Did you... Well, no, I... but... Takže jsi byl tady, když ho zabili? So. Problem. I only go back for supplies or 3 months ago. Oh. Jak jsi znal Askora? Do you know it? Not at all. I mean, but you know, people can be like that. Máš meč? Do you carry a sword? Of course. You work here on your own. Most of the time. It didn't but yeah. I don't me. You You mean you're if Kdo je kultivátor? What is a cultivator? Nebo co je kultivátor? Well, we're farmers. We grow the crop. The warriors act like warriors might get the glory, but it's us cultivators who are changing the world.
Takže to je někdo, kdo nějak asi mění svět. Nevím, překlad nějaký takový. Měníte svět, když jenom sázíte do hlíny. Anyone can stick a sword in someone, but I got punished. Yeah. Now I can. How safe is the world heart? You mean that? That. So. But if I've not. Can. Tak, to asi bude všechno. Jdeme dál. Ten to nevypadalo, že by ho zabil, protože je to farmář a byl celou dobu tady. Vidíme raptora tady, snad to zabijeme, zkusíme to, jo? Protože je nějaká, nějaký boj. Není on běhání, takže ho zkusíme zabít, jestli ho trefím teda. Vypadá to, že ho trefuju, ano. Je to jenom základní raptor, takže ho ustřílíme úplně v pohodě. Easy. Nějaký kůže, myslím, nebo maso z něho bude, jo, já musím sunout zbraň. Zuby a kosti z něho jsou, to se dá všechno prodat hezky. Tak. Dál jdeme. Snad tady nenarazíme na nějakýho Alpha Raptora, protože ten mě nás zabil. Tak, já zbudeme, jak je to daleko. Mko, kousíček před náma. Jo, to důraz, pak se s nimi máme vrátit, tady ty dva potom budu dál, to asi potom střihnu, až půjdu tam dozadu. Je to fakt daleko, je zbytečný to mít na tom videu, protože stejně to je jenom běžení a to, mohla by to být celkem nuda, takže. Jo, tady je taková taktika, tady na tom místě, že se dá letět ani. On se tam vám nedostane. Vy ho tam akorát zabijete, akorát jsem to teďka pokazil. On si střílí tady tu i když já ho zabiju, možná i takhle. Dám si potom potion. Jo, já ho ustřílím, to je v pohodě. Tady ten je slabý zrovna. Dobré. Zase nějaký maso, to se dá upéct na heal. Dáme si potion. Au. Co to bylo? Vůbec nevím, ale jdu prý odsaď. Au, nějaký poison asi. To vypadá. Odsaď jdeme radši pryč. Je to nebezpečný. A ještě raptor. Ahoj, raptore. Utíkám. S tebou nechci fajtit. Utíkej. Drej. Dělej. Bys nás neměl chytit. Tak. Tady by měl být. Je tady spí. Nothing to do. What? Jsi stráž? Are you a go? Oh, stop asking questions. You're lucky I'm not. Well, you and it's not like did Master. Chci se zeptat na Askorovu smrt nebo zavraždění? Not a, he should ambition. Why? Co víš o té vraždě? Tell me what you do. Me? I only know what people are saying. I did any Hilda. They're very. Znal jsi Askora? Did you know Askor? Since we were old enough to cry, our parents were friends. We grew up like brothers. Kamarádi, no. Jako bratři vyrostli, takže ten ho určitě nezabil. Have you been? All berserkers are. You look quite strong for somebody who's maybe. Askor's no. I'm glad I didn't see. My duties keep me here most of the time. So I where do you go when nearby? Where near? The lift and the there's quite the view. I hope you find who did it. Maybe you did it. You knew. Why would I kill it? Why should I believe you? Because it sounds like you're doing something about this. You should start. Your well. He was my friend, but he was so ambition. Well, don't look at me. What makes you think Thorold the Pilgrim sent me? When he was still
What do you know? Not much. Is some, but no. Where is? Well, that meaning, maybe he would. Then good. Now there. Takže jsme se rozhodli, že to byl jeho kamarád, takže ten ho určitě nezabil. A tady už jsme měli mít posledního před náma, kousek. A pak se můžeme vrátit zpátky. To snad akorát vyjde na tu půl hodinu. Do vody jsem zrovna nechtěl. Nevadí, vyletíme. Jetpack máme. Už toho víc nestihneme, takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, komentář. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, komentář, proč se nelíbilo, můžete ho sdílet. A u příštího videa, mějte se, ahoj.